Dobrý deň, vitajte späť. V minulom videu sme sa úspešne zaregistrovali do služby G Suite pre vzdelávanie na domene vašej školy. Pre dokončenie celého procesu je však potrebné preukázať vlastníctvo vašej domény. Na to si pripravte približne 10 minút a budete potrebovať prístup k modifikaci DNS.txt záznamu vaší domény. Pokud nevíte, co to je, určitě vám s tím může pomoct člověk, který vám doménu zakládal, nebo váš IT správce, nebo třeba i společnost, která vám spravuje webové stránky. Otevřete si webový prohlížeč, doporučujeme Google Chrome a jděte na tuto adresu. Najdete ji dole v popisu videa. Přihlašte se administrátorským účtem, který jste si vytvořili v minulém kroku, a případně si změňte heslo, pokud jste k tomu vyzváni. V hlavní stránce administrátorské konzole klikněte na Začněte kliknutím sem. Klikněte Další. V nabízeném menu registrátorů vyberte Jiné a klikněte na Začít ověřování. V nabízeném menu opět vyberte Jiné. Skopírujte textový řetězec a celý ho vložte do TXT záznamu vašeho DNS systému. Případně požádejte vašeho správce domény o vložení. Klikněte na Ověřit. Propagace záznamu může v některých případech trvat i několik hodin a záleží na vašem DNS nastavení. Pokud se ověření nepovede, vraťte se do tohoto menu a podle předchozího návodu klikněte opět na ověřit. Gratulujeme! Vlastnictví domény bylo ověřeno. Skvelé, tímto jsme si overili doménu. A teraz začne proces overování vášho nároku na G Suite pro vzdělávání. Budeme se opravdu snažit, aby to bylo co nejdříve, maximálně do konce 14-denního testovacího období. Už nyní ale můžete G Suite pro vzdělávání používat. A ako? Na to se pozrieme v dalších videách.